ty štěkají jako blázen, protože ty nepropasují vůbec nikoho, jsou hlídači. No jo, to jsem taky četla. Jo, to oni jsou hlídači, ale jako nikdy nic neudělali, protože říkám, já mám těch psů hodně, tak u mě jsou všichni psi hodní. Ale když mají štěňátka, tak teda jako jsou ostřejší, protože si to hlídají. Tak je to furt jo, to se nebojte. Ty. Jak se naseru, tak si pro tebe přijedu, tak tě budu jíst. Ne, na guláš, ne? Jeden pelíšek by měli, jedno papání stejný, všechno jenom jedno. Akorát ty novínka by udělali 2. Já točím. Už ho mám taky velký a malý. 2 hovínka, to nic není. To nic není. To je horší, když jich tady mám třeba 12, 20. No to ano. To je 12 hovínek. Dělají bordel, když jsou spolu 2. A hlavně štěkání. Oni být jako to je to jediné. Oni jako moc škody asi takové jako nenatropí, když se to nachystá kolem, když se nemůžou dostat k něčemu. Neštěkají, když jsou takhle 2. Budou čekat, když vám přijde někdo na návštěvu. A to záleží na vás, jestli to nechci dělat. Jasně, to už je na vychování. To je na vychování. Ale jinak takhle nebudou štěkat. Hlídači štěkají, ale tady ti mázlové by neměli, no. No, neštěkají. Vůbec ne, když sem přijde fakt někdo cizí, já jsem třeba zádu v prádelně, tady mám otevřeno. A tahle ta paní, jak jsem s ní venku mluvila, tak ta taky chová pejsky. A to jsem ke mně chodí jako 20 let, takže všechny holky moje zná. A oni by se zbláznili, jak na ní štěkají. Prostě oni jsou hlídači, oni štěkají, někdo přišel. No ale pak Boženka jako na ně promluví, oni chtějí pochovat od ní, ale je to všechno v pohodě, ale jinak jako oni hlídají. To je jak Dudek ubere. Ale drží, jo. Nebo to, že by jim nebylo smutno, no. Když tam teda jako nebudete doma. Právě, já jsem tak říkal. Tím zápasí. Ty tam s tím zápasíš. Je loupíčko.